Krásné dobré odpoledne, vítejte u sledování Hrej TV, je čtvrtek, tuším, že 16. dubna a jsme tady společně s Jardou, já ještě taky společně s nějakou debilní nemocí, která se mě neustále drží, jmenuje se nachlazení a je to v podstatě takový jako, nevím, takový bič boží mužského sémě. A já mám otvírák na pivo, který mám zaražený fix. Přesně tak, já mám ještě v ruce tady iPad, budu koukat na váš chat, ten sledujeme pouze na Hrej.cz, nikoli na YouTube. Nikoli na Twitchi, pouze na Hrej.cz, přijďte za námi, tam si můžeme společně popovídat, společně rozebírat historii série GTA. Proč GTA? To je asi jasný, před dvěma dny vyšlo GTA 5 na PCčko, tedy další takový velký milník v rámci téhleté celé série. My jsme se rozhodli, že vám prostě v rámci tohoto týdne ukážeme i všechny ostatní díly. Omlouváme se za hodinový zpoždění, protože skloubit různý jádra her a různý jejich fungování, jejich možnost, respektive spíš nemožnost pustit je v okně, je velký problém. Takže člověk by čekal, že u GTAčka tohle to bude vyřešený, není to tak, vyřešený. Není to, že je to jedna z nejoblíbenějších sérií, na tom pranic nemění a my jsme to nějakým způsobem obešli, bude to takový trošku punkový, ale snad se nic. Vy máte rádi punk. Přesně, snad se nic nepodělá a začneme úplně od píky, začneme jedničkou, začneme úplně prvním dílem, budeme samozřejmě všechno hrát z PCčka a Jarda může začít dělat naše mojo. Magika. Magika. Teď my nevidíme vůbec nic v tuhle chvíli. Teď už snad teď vidíme. Už něco možná vidíme. Jsme ve hře. A jsme ve hře. Vidíme první Grand Theft Auto, tedy hru, která dala základ dlouholeté sérii. Mimochodem. Pojď tam dát nějaký cheat, jasně. A. Tak, ano. A jdeme do Liberty City. Tak prej nejdeme. Tak prej ne, Liberty City 1 ne. Dosovka se úplně nechytá. Počkat, co se to stalo? Pojďme zkusit ještě jedno. Tak já jsem projevil přání, aby se to nic jako nepodělalo. Moment, pomoct. Všechno v pohodě. Jasně, vrát nám Travise. Počkej, já tam projistu tam R-ko jako reze. Je hrozně okay. Zlá. Je hrozně zlá. Takže jedničku se asi neukážeme. No ale to nevadí, protože jedničku máme v našem, ano, našem dobře, archivu. Dobře ty, Jarda zachraňuje situaci. Tak se omlouváme. Ale dáme si dvojku. Tak jo. Dvojka už snad by měla být lepší, protože jednička ještě dosová hra. Jednička je ještě dosovka, no. Tak snad to bude všechno v pohodě. Měli byste vidět menu. Začneme. Jsme tam. Jo. Tak, jsme ve dvojce, omlouváme se tady, ale jedničku, jak už jsme řekli, jedničku jste viděli v rámci našeho kompletního retro hraní, takže teďka se podíváme do dvojky. Pořád si tato hra zachovávala ten pohled top-down, tedy takhle kolmo zhora, viděli jste hlavního hrdinu, víš jeho jméno? On je bezejmený. On je úplně bezejmený. Na druhou stranu, v intru této hry se objevuje Claude Speed, což je hlavní hrdina trojky. A na konci toho intra je to vidět, že to je ještě před rokem 2001, protože tam stojí dvojčata v New Yorku. Aha. Tak tam na konci toho intra je Claude Speed zastřelen. Ale ve GTAčku trojce, který se odehrává dějově po tom intru, jasně, ten Claude Speed žije a je to hlavní hrdina té hry. No jasně, no. Jo? Takže GTAčko jednička a dvojka jsou nekanonické věci. Jo? Kanonický jsou opravdu až od té trojky následně a my se tady budeme první auto. No, hoste 528, můžu ti říct, že jsme tady zkoušeli strašně věcí, než jsme šli na ostro a GTA 1 fungovala. V momentě, kdy jsme pustili stream, tak to z nějakého důvodu padalo, jak jste ostatně viděli. Já hraju co nejvíc ale, jako špatně, že jo, aby nějakou mohli opravovat. Jak už bylo řečeno, jedničku jsme hráli přes DOSBox, ano. My jsme zkoušeli Steamovou verzi, to je taky jako dobrý asi i zmínit. Všechny ty verze jsou ze Steamu, nejenom, že jsou PCčkový, ale jsou ze Steamu.
a v podstatě ta DOSová verze normálně přes Xbox běží, tady jak jste viděli, nám z nějakého důvodu padla, ale nemáme šanci, jsme se dostali. Nemáme šanci to nějak měnit. Já si na tu dvojku pamatuju hodně, protože dvojku jsem hrál možná víc než tu jedničku. Hmm. Přidostla mi k srdci, hrozně moc jsem v té době měl rád to zpracování těch světel. Celkově, že jakoby ta hra byla taková pěkně, že byla taková pěkně barevná a jako potrhovala takový prostě jako takovou náladu jako města, který není úplně bezpečný. A třeba ty světla na tom semaforu, červená, jo, žlutá, zelená, tak nebo oranžová, tak prostě krásně jako osvětlovali to okolí. Jako kdybys mi krásně nahrál na takový jako další informační střípek. Protože GTAčko 2 vyšlo, kromě PCčka, ještě na prvním PlayStationu a vyšlo na Dreamcastu. Obě ty dvě konzole neměly tolik takovou hardwareovou sílu jako to PCčko. A proto si tipni, v čem se lišily od PCčka. Je tam jedna důležitá věc a je to souvislý se světlem. Tak nějaký stíny třeba? Ne. Obě dvě verze, totiž v tom GTAčku 2, v tom GTAčku 2 se střídalo den a noc. V GTAčku 2 na PlayStationu byl jenom den a v GTAčku 2 na Dreamcastu byla jenom noc. Tak to je vypečený. Já tady koukám do toho chatu a tady vždycky host 368 říká, že vždycky bylo nejhorší najít zpátky domov, kde bylo jediné místo, kde se dalo uložit. To je točí nějaký kostel přesně bylo. Tak. Vy jste tam přišli, myslím, že to doprovázelo nějaký zvuk nějakého modlení nebo něčeho takového, nebo prostě takového ambientního zvuku. Haleluja. A pak se přesně ozvala se nějaký takovýhle chorál a vaše postava byla uložena. Tak, tohle je jedno z prvních míst, kam zabrousíte pro zbraně, případně myslím, že tam je i Vesta. Taky. Tak, policie, ano, armor. I život, kdyby ztratil. No který mám vzít? To je asi jedno, já myslím, že tenhle dole. Spousta lidí, mě nevýjímaje, jedničku a dvojku GTAčka, velice často hráli třeba v nějakých, já nevím, knihovnách, nebo možná i u nějakých kámošů. A vůbec, aspoň teda moje zkušenost je taková, nebyl jako prostor, chuť a vůle, a možná ani porozumění, hrát ten příběh. Hrát ty mise. Že jako často jsme prostě jezdili po městě, zabíjeli jsme prostě lidi, nechali do sebe střílet, tady Zetka. Zajbacu. Jo, Zajbacu, Zetka jsme jim říkali. Tak jsme tak nějak jako vždycky naštvali a podobně, ale ten příběh prostě v té hře, když jsem byl menší, tak zůstával úplně na druhý koleji, ale pak, když jsem to hrál trochu starší, tak jsem si to fakt náramně užíval a ty mise jsou strašně vtipný, jsou nápaditý a opravdu si v ničem nezadaj v těch misích, které hrajeme ve trojrozměrném zobrazení prostě od třetího dílu. Takže myslím si, že jako naplno zatru. Ne? Aha, ty jsi měl jenom. Jasně. Já mám totiž kufříky, ve kterých je trhavina. S těma kufříkama musím dorazit k určitým lidem a dát jim jako něco z toho kufříka. Tak přesně, Shambhala 2014, to má nějaký mise, jo. A to je přesně ono, jako to i ta jednička měla samozřejmě mise. A ty byly taky vtipný, taky byly jako nápaditý, politicky nekorektní a všechno. Ale prostě málo kdo si to uvědomuje, protože třeba moje generace, já jsem narozený v roce 88, tak třeba moje generace prostě k tomu přišla do styku v době, kdy neuměla pořádně anglicky, moc nerozuměla tomu vlastně, co se tam má dělat, ale bylo to zábavný hrát, ale pak, když člověk se trochu naučil, tak to bylo o to zábavnější. Tak. Jedna z věcí, které jsou kanonické na této sérii a jsou kanonické už v té dvojce, tak je právě, jak jsi říkal, ty Zetka. Tak tyhle ty organizace, protože to město bylo rozdělené, tak si vezmem ochrem, to město bylo rozdělené do několika zón vlivu, a to jste viděli i podle těch lidí, co tam běhali s těma kulometama, který jakoby strážili tu zónu toho vlivu pro nějaký město tady. Kill Frenzy! Jste vždycky strážili jako nějakou zónu toho vlivu, tak vy jste mohli samozřejmě tam přijet, všechno postřílet a oni nahoře vidíte ten metr. Jasně. Tak to. ten se jakoby, se tady trošku zasek, se vždycky nabíjel podle toho, jak jste byli jako oblíbený, udaný nějaký organizace. Teďka tady v menu zmiňujete GTA London, což je vlastně věc, kterou jsme bohužel... To je data v pro jedničku. Tak, to jsme bohužel nesehnali, nebo já to mám. Nějak jako nezajistili. Na PlayStation jedničku. Na PlayStation jedničku.
PCčku, ne tady jako v PC verzi. Spousta lidí, nebo spousta vidíte, tady. Vidíte, že já jsem jako splnil misi a naštala si tím smajlíky. Smajlís mi ubrali jednu jako reputaci. Přesně tak. Ale pro Zajbacu jsem ještě, musím splnit další misi, abych přidal jednu značku do Zajbacu. Já jenom zpátky ještě k tomu GTA London. Tady někdo zmiňuje, že tu hru, respektive tady ten datadisk, nikdy v životě ani neviděl. Ani jakoby ho nehrál. Já si z toho pamatuju, tedy nejenom řízení vlevo, ale hlavně si pamatuju... Já chci jako naštvat, já teď už nebudu plnit mise, protože máme toho spoustu na programu. Jasně. Teďka dáme honičku spolecať. Já si pamatuju, no, že ty vybouchneš, vystup. GTA London si pamatuju hlavně, jak mají v Londýně, a teda nejenom v Londýně, ale když se blížíš k tomu, když se blížíš k přechodu, tak takový ty zubatý čáry, no, tak to si hodně z toho pamatuju. A hrál jsem to opět ve školní knihovně, Hradci Králové. Střílel Londýňany ve škole. Hradci Králové, no, na nejlepší základní škole Hradci Králové, aspoň svého času, na SNPčku. Chci najít nějaký kill frenzy ještě, abychom jim ukázali, jak budeme killovat a frézovat. Tak. Hlavně jak nás policajti vytáhnou s karavanem. Vojta se ptá, zda nebyl, jo, klidně tady projeď tím sprejem. Vojta se ptá, zda nebyl i nějaký futuristický díl. No oficiálně určitě ne, ale, což je teda další záležitost, tak GTAčko je samozřejmě velice jednoduchý a oblíbený modovat. A v podstatě... Naše asistentka Jiřina. Tak, Jiřina nám tady něco přinesla. Je velice jednoduchý modovat GTAčka a pevně věřím tomu, že určitě nějaký futuristický mod se napříč těma dílama určitě někde objevil. Jaký máte názor na to, že GTA 5 vyšlo na PC až skoro 2 roky poté, co vyšlo na konzole? Hele, Daxi, takovýhle úvahy si asi nechme pak do recenze GTA 5 na PCčku. Teďka se tady budeme zabývat těmi dalšími honění. Díly. Ano, Jarda tady zrovna právě dělá honičku s policajty. Místo hvězdiček se tady, a vlastně i v jedničce tuším, obyvaly hlavy policajtů. To, že takhle tam poskakujou, teda teď to není pod nápisem Romero, což je název tohle auta vidět, takhle jak poskakujou, tak to znamená, že vás vidějí, to je takový to, já nevím, třeba v pětce, když máte ten radar celý červený, a když se takhle tam nepohupujou, tak to znamená, že nejsou na dostřel. Že nejsou nikde, že o vás nevěděj, že jakoby jste stále hledaný a kdybyste potkali nějakého poliše, tak hned po vás všichni půjdou, ale můžete se nějak skovat. Kill frenzy s raketometem. Tak, raketomet bachmacha, nech se za vás samozřejmě se vystřelbou nik, dobře. Nech se tak, dobrý. A pojď na ulici, on má to rozstřílej tam. Je to jejich auto, OK. To je taky řešení. On je hrozně rychlý, což je samozřejmě další věc, která už teď moc neplatí v těch moderních dílech, i když ano, taky pořád je hodně rychlý. Tady měli vždycky vypečený auta v GTA. Tak vtipný je tamhle auto se zmrzlinou, který místo klaxonu tak má jo, takovou tu znělku. No. Jo a už tady přišlo komando. Jsou smoťáci, přesně tak. A my si vezmeme sportovního luxusního bouráka Schmidta a zajedeme do zátarasu, protože policajti měli jedinou zbraň proti vám, což byl tank. A druhá zbraň byl zátaras. Tady právě se setkáváme s tou druhou. Tak. Mohli by tady být Hare Krishna asi někdo. Gemi.cz přesně potvrzuje ještě to, co já jsem tady rozebíral před nějakou chvilkou, a to, že opravdu dřív jsme ani nevěděli, co v tom GTAčku všechno jde dělat. A popisuje to na příběhu o svým bratrancovi, který mu ukazoval novou hru, jmenovala se GTA. A v tom městě jenom jezdili a dělali tam bordel, vůbec nevěděli, o co jde. A dobrý to bylo. Neměli ani šajnu, jak tahle hra pokročí, jak se vyvine a co z ní nakonec vlastně vznikne. Až v půlce GTA 3 jsme pochopili, píše Gami, že to, co jsme hráli kdysi, byl vlastně předchozí díl. Tak to je hezký, no, ale jenom to potrhuje to, že si nevymýšlím, že opravdu takhle k tomu spousta lidí přistupovala. Tady vidíme mimochodem toho strážce, který stráží oblast. Ano, nějakého toho gengu. Tady konkrétně smajlíku. Tak a... Hele, Hare Krishnáci. Jsou tam? Taky, jo, no, opravdu jo. To jsou loonies, ty smajlíci. A jak je tady napsáno, co nám tady Jirka předal, tak já budu citovat, protože citovat se smí. A tady napsáno, tak tohle jsou prostě debilové. Nemají všech pět pohromadě a pracovat pro ně může jen úplný idiot. Viď, Fero, jejich zelená barva mě drásá. Auta mají jak dost šunkoidní a práce, kterou vám zadají, je snad ze všeho nejhorší. Však se můžete sami přesvědčit v naší sekci úkoly. Mám jejich auto. Je to ze stránek... GTA fanoušek.cz Ne.
Je to ze stránek file://users/yiri.bigas/downloads/gta2/gangi.html/dovolená. Tak, přesně tak. No, tady je takový hezký popis věcí. Aha, tak pozor, tak to je originální počin Jirky Bigase, fanouškovská stránka, kterou údajně s přáteli dělal v roce 1998, Jirko, si říkal? Jirko, jsou to ještě tví přátelé. Tak třeba tady velice expresivní popis pistole. Tohle je prostě obyčejná bouchačka, má malej rozptyl a vůbec se s ní člověk necítí příliš jistě. Doporučoval bych ji používat pouze v největší nouzi, neboť se stejně velmi rychle dostanete k mnohem účinnějším zbraničkám. Tak, já bych si chtěl dostat, prosím tě, Jirko, ke zbranici. Můžeš to nějak zařídit? Zápalná lahev. Když budete chtít vyvolat pořádný zmatek na ulici, molotov bude ideální. Jako jeden z mála zbraní. Vám bude něco platný při obraně před tankem. A vůbec, efekt téhle zbraně je perfektní. A vy si jistě zamilujete stejně tak, jako já. Jirko, prostřel záleží pouze na tom, jak dlouho budete držet tlačítko pro střelbu. Tak, takže vynikající záležitost. Ještě ne. Ale když tě zabásnou policajti, tak tě vyhodí. Na rozdíl od předchozího dílu tě vyhodí prostě na ulici. A zároveň na té ulici se pořád děje ten mayhem, který si tam jako způsobil. Ale myslím, že dvojky bylo dost. A proto se přesuneme naší tak, skvělou punkovou metodou. A já teď musím ještě jako Redemption hradecký. Hoste 195. Základní školu jich samozřejmě znám, ale ta SMPčku. V době, kdy jsem tam studoval já, nešahala ani pokotníky. In your face, bro. Tak. Cože? Into your face, bro. Sorry, bro. Tak. Zpět. Extra Jogurt říká, že jsme tady vymysleli pěkný pattern, že bychom mohli to udělat ve všech dílech. Jednu misi a pak honičku s policajtama. Jak to bude vypadat? To je dobrý. To zní fakt dobře. A my se teďka přesuneme do hry, která se jmenuje Grand Theft Auto 3. Gemi.cz. U ní pochopil teprve po nějaké době, že se jedná o další pokračování téhleté vypečené série Grand Theft Auto. A je to samozřejmě tedy ten díl, který poprvé vyšel s kompletním 3D zpracováním a prostě byl vlastně úplně jiný. A byla to neskutečně obří revoluce. Mimochodem, i ten začátek. Sledujte tohleto, ten začátek. Okay. Tenhle ten začátek totiž není ze hry. Není z GTAčka 3. Je to z oblasti, kterou našli posléze hackři, kteří se prolomili do kódu té hry. A někde v Liberty City je tato lokace. Ona je vytvořená speciálně pouze pro to intro. A pouze v tom intru se objevuje, nikde jinde. A když si dáte tu práci a jedete s tankem na přehradu v GTAčku 3, zapnete si mod na létající auta a jedete pospátku a střílíte přitom z toho tanku, tak se dostanete nad tu přehradu a když letíte pořád dál a dál a dál, tak se objevíte v tomto městě. Hustý. Když umíte ovládat Dodo, tak tam můžete doletět. Jo, Dodo je to letadlo, který má usekaný křídla. Ale opravdu, jako je to... lidi říkali, když to našli, tak říkali, to jsou pozůstatky nějakého čtvrtého ostrova, protože GTAčko 3 se odehrála na třech ostrovech. To jsou pozůstatky nějakého nevyužitého čtvrtého ostrova. Ne, je to tato část právě z toho intra. A Noxus říká, že místo všeho tohohle z toho eskamotérství, který jste tady popisoval, stačí dát prostě noklip a dostat se tam. Dobrý, tak. Děkujeme Noxusi za radu. Jardu určitě Slováci. Potěšila. Přesně. Tak. jo. Tak. Já jsem chtěl takovou herní historii tady vytáhnout a on na mě takhle. Jinak Geste 828, handheldový díly hrát nebudeme, technicky se to nedá nějak dobře natočit. Samozřejmě ano, asi narážíš. Já mám Liberty City stories na PS2, ale na PS2. OK, samozřejmě mluvíš právě o těchto těch stories a určitě i třeba o Chinatown Wars. I na GBAčku. Který je dle mýho asi... Počkej, ještě než tam vlezeš, dobře. Co jsem měl udělat? Já chci vidět ty úkroky znova. On to vypadá jak Janoši, když tancuje. No, přesně, to je ončo, ty bláho. No, ale každopádně, unikej. No a tohle, když jsem poprvé viděl, a viděl jsem to poprvé Hradci Králové v Aldisu, kongresovém centru, na akci, která se jmenovala Gamefest, a tu zná i Jirka, my se tam jako potkali, tam až jednou někdo bude probírat takovou tu historii, jako kde se naše cesty střetly poprvé, ale ještě jsme o sobě nevěděli v tu chvíli, tak to bylo právě na Gamefestu Hradci Králové a tam jsem to hrál úplně poprvé a byl jsem z toho úplně vydřený. Nechápal jsem vůbec, jak je tohle vůbec možný, že prostě někdo hru, kterou znám, já jsem pochopil hnedka, že to je GTAčko, to je geniální. To jsem jako věděl,
viděl, ale že jako to, co jsem do té doby hrál jenom v tom top-down pohledu a viděl jsem to v nějaký dost jednoduchý grafice, jak to vůbec někdo mohl prostě předělat do takhle jako fungujícího obřího rozměru. Jirko, pojď se podívat. Já jsem z toho byl úplně vyplesklej, tyjo, z týhletý jako hry. Jirka je taky vyplesklej a teď se pleská prostě jako no. Tak, já tady musím takhle zabrousit do toho chatu, já se omlouvám, to je hrozně moc, je to spoustu emocí. Něco takového s Liberty City bylo i v San Andreas. Tady vám jsou vysvětlované věci, které v té hře budete následně používat. To znamená, máte tady tu garáž, když potřebujete si uložit, tak jdete sem, tady je takový ten symbol disketky. Mm-hmm. A málo kdo dneska ví, co znamená disketa. Že to je jako symbol pro ukládání. To je něco jako audiokazeta. Něco takového. A co mají společného tuška a audiokazeta, nikdo neví. Já jsem z toho byl opravdu vyplesklý s tím úplně, jak se tomu říká, takovým jako čistým dojmem. Že prostě jsem říkal, ty blaho, to je velký. Ježiš, to je krásný. My jsme se o tom bavili několikrát podcastu a prostě jsem z toho vyplesklý doteď. No. Tak, Bílej tesák přidává svoji historku ke GTA 3. Užil si to opravdu dlouho, nebo tu dlouhou herní dobu. Můj stařičkej počítač to zvládal jenom velmi zpomaleně. A pak jsem si nechtěně smazal save a málem jsem si rozbil monitor, když jsem do něj praštil pěstí. Hele, nebouchej do monitoru pěstí. Ty starý CRTčka to ještě vydržel, ale tyhle ty nový, ale to bys prostě. Tak já ti pošlu můj save. Já ho mám ještě furt uložený z roku 2003. Tak, teď tady koukám. Co v něm asi bude? Přeskočím animačky. Tak, tady někdo píše, že... Gemis, opět. Můj první mod, který jsem si pořídil do GTA 3, byl Fast and Furious a brázdil ulice v zeleném bouráku Paula Walkera. No vidíš. Tak, Nick Sekáč Magor říká, že GTA 3 hrál poprvé u kamaráda na PS2. A pamatuje si, jak z toho byl naprosto hotovej. Nechápal, že vůbec taková hra je možná. Přesně moje slova. Myslím, že tohleto je lokace, kterou hrozně hráčů pozná. U nemocnice, doprava nahoru, tam jsou ty serpentiny, tam je to sídlo toho mafiána. Přesně tak. A tady je parkoviště. Mimochodem, GTAčko 3 byl první, který bylo dabovaný známýma hercema. Jedním z nich je Ray Liotta. Který dabuje toho policajta, který ho najdete na záchodcích v parku. Aby jako takový poznávací znamení. Jirka mě pohrazil. A už po mě jdou poliší. Jardu, jaký je to nejoblíbenější hrdina? Myslím, že jsme to už tady nějak řešili, někdy jsme to na to odpovídali, ale napříč GTAčkama tvůj nejoblíbenější. Ty říkal ten CJ, ne? Že sice je to kluk černej a to ty nejseš, ale že řeší nějaký problémy, jako řešíš ty, nebo nějaká? Ne, ve San Andreas je totiž nejlíp zpracovaný příběh toho samotného hrdiny. Zatímco tady seš takový jako trestanec na útěku, který nemluví. Cloudspeed nemluví ani za celou hru ani slovo. Tak mimochodem Cloudspeed se objevuje i v San Andreas. Jasně. A tam mluví. Takže známe, jak zní Cloudspeed. Jako mluvící kamel. Ale u toho CJ je začátek, prostředek i konec celého jeho příběhu. Což nutně nemusí znamenat, pokud jste GTAčko San Andreas nehrál, že na konci zemřet, to jsem neřekl, ale prostě vidíte tam kompletně příběh toho, jak on jde nahoru, je na vrcholu a pak jde zase dolů. Hovado.cz říká, vždycky jsem si jezdil s tou černou motorkáru a pouštěl jsem si na plný kůle to italský rádio. Říká. No jo, tak vlastně rádi, a to je další věc, tam se někdo ptal, kdy se objevili poprvé. Poprvé byly v jedničce. Ale přesně tak, tam to je taková věc, která zůstala v té hře, nebo je v té hře úplně od začátku. Ty rádia jsou fakt něco, co potrhuje tuhle tu značku. Další věc ale, a to já teď jako neznám. Já řeknu možná takový odpověď. Jako interesting piece of trivia k těm rádium. Dobře, a než odpověď na moji otázku, já si nepamatuju, od kterého dílu jsi mohl dát vlastní songy. Už od jedničky. Fakt jo, jo. Dobře no. Tak a teď interesting piece, jak jsi říkal. Když dělali rádia pro Grand Theft Auto 1, tak chtěli, počkej, já si tady musím nejdřív jako kudy, jo. Mimochodem, ještě než se dostanu k té odpovědi, když máš než C-čko, tak se dostaneš do GTAčka jedničky. Ano, ano. To byl takový easter egg, ale no, zároveň znám spoustu lidí, kteří takhle hráli. Ale... Já ne. To já tak. Jo. Děkujeme, pane policisto. U těch rádií, už v jedničce, potřebovali ten člověk, byl s ním teď nedávno rozhovor v Retro Gameru, potřebovali vymyslet, jakým způsobem ty rádia odlišit. Proč tam bylo jenom jedno rádio? A když jste nasedli do konkrétního auta, třeba když jste nasedli do nějakého pick-upu, tak tam zašlo hrát
country část z té jedné stopy. Uh-huh. Ta stopa měla asi 50 minut. Když jste nasedli do nějakého sportáku, tak tam zašlo hrát nějaký techno prostě a tak. A oni přemýšleli nad tím, jak to vyřešit tak, aby prostě si ten člověk, jo, tady Hans, mimochodem, tady tu, když se dostanem až, no tak mě zastřel ty chlapci, no. Jo, dobrý. Jsme expozi. Oni přemýšleli nad tím, jak to odlišit od toho, abys prostě si řekl, to je něco jiného, než jsem zvyklý v těch hrách. Uh-huh. Jo? A vymysleli, že nejjednodušším způsobem, jak to udělat, bude vymyslet písničku pro to rádio. A proto v nadcházejícím M-podu tu písničku uslyšíte. Je od kapely Shoota, Da Shootas. Je to uměle vytvořená kapela pouze pro GTAčko jedničku, která se následně stala skutečnou kapelou. Fakt, jo. A jsou to repeři, kteří udělali tong, tong, takovýhle riff to mělo. A tuhle tu písničku uslyšíte v M-podu 37, který vyjde tuhle neděli. Tak a teď otázky na příběh, jo. Nebo různý nějaký poznatky k příběhu, já teda musím přemluvit tak. Matonka píše, je vidět, jaký časový posun hraje roli. Je vidět, jaký časový posun hraje roli. Asi jak hraje časový posun roli. GTA přece nebylo dělaný pro předpubescenty, kdyby tušili vývojáři, jaká věková masa to bude hrát, možná by se s příběhem ani nemordovali. To je takový jako první poznatek. Ne, to si nemyslím. A pak... Myslíte si, že GTA se ubírá z hlediska příběhu spíše do hlubin, nebo jste toho názoru, že co díl, to lepší příběh? Jakože do hlubin, jakože že to je špatný. Hmm. Ne, každý díl je lepší a lepší. Asi je to taková jako individuální záležitost, nicméně já s tím taky souhlasím. Mně třeba ten příběh v té pětce přijde fakt promakaný. I vzhledem k tomu, že prostě ze třech postav máte šanci někoho mít radši, někoho mít míň radši. No, nicméně, Jardo, tady já tě musím to pokárat trochu, protože tady Retro píše, někde to našel, že the PC port of Grand Theft Auto 3 was the first game to include a custom radio station. To není pravda. Už v jedničce, když jsi měl audio CDčko a měl jsi ho v mechanice, okay, tak se přehrávalo audio CDčko. Okay. Dobře, tak pak si toho ještě nějak vyřiďte. Ano, MP3 si mohl dávat poprvé až do trojky, ale pokud se, co se týká custom soundtracku, tak custom soundtrack už si mohl mít v jedničce. Ok, tak říkám, to si nějak dořešte, já jsem se ptal, proč jsem to nevěděl, ale vím třeba, že do San Andreas jsem si ty písničky fakt nahrával. Já jsem si nahrával už do trojky, měl jsem takový playlist, do kterého jsem si vždycky jako přidával různý MP3, pak jsem si to jako šoupnul do toho adresáře, do těch Documents and Settings a Jirka dělá taneční pohyby, takže přesně tyhle ty taneční pohyby jsem dělal, když jsem jako hrál to GTAčko. Danko 16 má otázku na nás, na nás na Hrej.cz, že má GTA 4 a všechny DLCčka. Čtyřku. Všechny DLCčka a čtyřku. Nikdy v životě to nehrál a ptá se nás, jestli se to oplatí, anebo jestli to má někomu prodat. Jo takhle, on to ještě jako ani neaktivoval nic. To nevím, jako říká, že to prostě nikdy nehrál. Ježíš, zahraj si to, to je hrozná škoda. Myslím, zahraj si to, určitě. Navíc v dnešní době, pokud máš novější komp, než v té době byl doporučovaný, tak ti ta hra i půjde. A to je dobrý. Ve všech taxicích v GTAčku trojce jsou indové. Když je vyhodíš, tak... Jseš taxi driver. A to v podstatě bylo třeba i pak v těch dalších dílech, že jo? Mohl si se sanitkou a... Tady ti to je razeno, polish, jasně. Abys jako si tím vydělával prachy. Jako v ukradeném taxiku, ale vyděláváš poctivě trošku. Gemi opět přidává další humornou historku, která se teda nepojí s GTA 3, ale pak až San Andreas, i když jsme už tady zmínili, že to byl pro něj nejhorší díl. Z toho důvodu... Trojka. Ne, San Andreas. Z toho důvodu, že když zjistil, že tam nechodí do posilovny a dělat spoustu různých věcí, tak jakoby žil ten život mnohem plnohodnotnější v tom GTAčku a ne ve skutečnosti. Takže možná jak zpětně toho třeba lituje. Možná trochu zareflektuj. Tak. A Danko říká ano, ještě to prý neaktivoval. Tak si to aktivuje a dej si to. Je to dobrý. Tak jo, to myslím, že to je z ukázky GTAčka 3 to nejlepší. Uh-huh. A možná ještě bychom mohli cheat, no ale jako... Ne, nebudem dělat cheaty. Takže pryč. Vytratíme se do dílu, který zase adoruje právě Jirka Bigas. A to je díl, který se jmenuje Vice City. To adoruji já. To adoruješ i ty. A já tomu Vice City
já nechci říct, že se mi to nelíbí vůbec, naopak, líbí se mi to, ale prostě San Andreas je pro mě jako lepší hra než Vice City. Ale já tomu naprosto ale asi rozumím. Jako, asi jako jak v čem, víš. Jako, já tomu San Andreas, naprosto rozumím. Díky jako těm možnostem, ale Vice City samozřejmě tou stylizací, že jo, prostě tam je to úplně nádhera, ty všechny ty rádia v tom Vice City, ježišmarja, já bych to budu poslouchal, tyjo. Já to furt poslouchám, takže. No, tak to já zase úplně ne. Lukas Mateo se mě ptá, který díl je z hlediska příběhu podle mě nejatraktivnější, která hlavní postava má podle mě největší potenciál a je nejzajímavější. No, člověče, těžko říct, já jako fakt mám rád tu pětku, co se týče toho příběhu. A Michael se mi fakt líbí jako postava. I to, jak je to zahraný, i to, jak je to vyrobený, napsaný, ty situace, ve kterých je a jak na ně reaguje. Takže v tomhle směru, jako jo, ale tady tenhle ten pán, Versety, tak to taky není úplně špatný. Uchem vtipná věc, oni tě sice tady posadí, jakože dojít do hotelu, jo, a posadí tě před auto, ale myslím, že úplně každý, kdo to zapnul, tak se všimnul toho skútru. No, a jel tam na tom růžovým skutku. Já hele, můžu tady rekreovat to, co jsem... Ne, rekreovat, já jsem se... Rekreuj se, prosím tě. Já úplně jako tady zopakovat to, co jsem dělal, když rekreuj jsem to úplně se. Poprvé pustil. Když sedl jsem si, rozjel jsem se... A narazil. Ne, ne, ne. A takhle jsem jel tady po této ulici a dělal jsem. A to bylo úplně poprvé, když jsem hrál Vice City. Hrál jsem to u svého kamaráda Dalibora doma. Takže jsi taky vyflák. No to ne, a pouštěl jsem si tu hudbu a do rytmu té hudby jsme takhle prostě takhle jel. A poprvé v životě jsem cítil takový ten jako přímořský feeling, ne. Nebo prostě takový ten jako feeling prostě těch měst v Americe jsi v létě. Jsi v Miami. Přesně, že jsi v Miami a že ti tahle ta tvoje havajská košile vlaje prostě kolem krku a všechno je takový sluníčkový. Jsem si Poršáka. Tak takhle to jsem hrál, no. Vice City se odehrál v 80. letech, to je důležitý říct, proto to je takový, jako vypadá to retrově a vypadá to, že to je dělaný pro retra, taková jako, víš, takový jako jasně. Špíček. Uděláme si věc, kterou najdete ve všech trojrozměrných GTAčcích a to je, doufám, že se tam povede najet. Aha, aby se. A je to stunt jump. Jasně. V GTAčku trojce a v GTAčku Vice City jste ještě nemohli plavat, což si teď názorně předvedeme. Přesně. Wasted. Ani jste nemohli vyjít z toho auta. Jasně. GTAčko Vice City vyšlo 12 měsíců poté, co vyšlo GTA 3. A je to nejrychlejší doba, kdy bylo GTAčko takhle vydaný jako následující díl. Využívá úplně stejného engineu. Zase tam jsou známí herci, hlavně teda ze seriálu Sopranos, který se jako propůjčili hlasy některým postavám. Je tam dokonce i, teď abych já si radši nebudu říkat, já si nespomenu na to jeho pravý jméno, ale hrál toho na začátku v Batman Temný rytíř. No, nebudu radši to. GTAčko Vice City je hra s největším počtem hádej čeho? Z prostých slov? Ne. Nevím. Nejvíc prostých slov bylo v San Andreas, mimochodem. A jo, to vlastně nikdo ji počítal, že tam nějak jako 10 za vteřinu, no, nějaký úplně šílený číslo. No, nevím. Je tam nejvíc sečných, bodných a mlátivých zbraní pravda, v celé sérii. A myslím, že už ve Vice City bylo docela poměrně pokročilej, možná to bylo až San Andreas, takovej ten model toho, když někomu jako uříz ruku. Ne, jo, to šlo, to šlo. San Andreas, ale už ve trojce si mohl snajperkou ustřelovat končetiny. Mm-hmm. Tak všichni tady zmiňujou prostě historky s tankem. Ježišmarja, já to tak znám, tyvo, já bych tak úplně hrál. Tyvo. And I run so tady far tady away. Doprava, pak doleva hnedka, jo, tady, ježišmarja, tady jsem, jedem na tady pláž. Jsem znásilnil tolik žen a přesně tady doleva na pláž. Vezmeme si tady lepší auto, ale. No dobře. Všichni zmiňujou historky s tankem, jak na ní nasadil letající cheat a podobný sranda věci. Tak to asi máme každý. Dalo se už tady vcházet do některých budov, tam se ho 199. Hned si to ukážem. Tak. Taky se dalo jezdit na Chopru. Uh-huh. Ano. Protože to byla první hra. Ve trojce prostě motorky nebyly. A já jsem dlouhou dobu tady dokonce i lakoval svoje kamarády, že tady jde jezdit na kole ve Vice City. A ono to myslím nešlo tady. Ne, ale nešlo. Byly tady slečny, které mají kolečkový brusle a jezdí tady potom do tom bulváru kolečkový bruslík. Já jsem mohl parkovat auta u svého baráku. Vice City, byť vyšlo jeden rok poté, co vyšlo GTAčko 3, tak přišlo se spoustou novinek, které se v té sérii udržely až dodnes. Znamená,
nakupování baráků, rozjíždění biznesu, který z těch baráků jde, vcházení do budov, vylepšování těch baráků, přišlo s takovýma těma úkolama typu dovez mi těhle těch 30 aut. A co tam bylo taky poprvé, takový jako větší, že si z toho všimnul, ono to bylo to už i ve trojce, a tady si z toho všimnul. Tak to byly mobilní telefony. A hnedka tady vidíme ten jeho mobilní telefon, který vypadá jako z taková... Z 80. let, taková útočná zbraň. Přesně. Přesně, kterou můžeš někomu prohodit úsměvem. No jo, no tady někdo zase zmiňuje vedle tanku i obrovskou kontroverzi, kterou tyhle ty hry od prvních dílů vyvolávají. První hrdina, který mimochodem mluvil v tom Versetě. Ano, to byl dubbing první, přesně tak. Takže ano, ta kontroverze byla velká, asi všichni pamatujou, to asi nejvýraznější záležitost byl ten hot coffee mod, že jo, který prostě se objevil a odemknul ten, tu kameru v momentě, kdy si to... Hot coffee mod byl až San Andreas. Já vím, až San Andreas, já zmiňuji jakoby tu největší aféru. Odemknul tu kameru v momentě, kdy si to CJ tam s nějakýma kočkama rozdával. Vůbec... Oni rozdávali CJovi? Tak vůbec nevadilo, že měli prostě v oblečení, nic tam nebylo vidět, ale prostě byl to obrovský poprask, chytili se toho úplně všichni. Dokonce na to šel narobovat i mod, který jim to oblečení sundal. Mm-hmm. A já mám historku k tomu a k tomu se dostaneme, až budeme hrát to San Andreas. Mm-hmm. Každý díl z GTAčka měl nějaký leitmotiv. Mm. Jo? GTAčko 3 mělo leitmotiv v tom, že Dan Houser, což je kreativní ředitel studia Rockstar. Strašný. Rockstar North. On není kreativní, chápeš, prostě, on je výtvarný. On je takový kreativec. On prostě je výtvarný. A společně se svým bráchou, se Samem Houserem, no, tak měli jako za to, že udělají jako regulérní gangsterku z těch her, který byly takový, řekněme, jednoduchý, jo, že GTAčko 1 a 2 byly opravdu takový, jakože jsi tam většinou blbnul, než že bys tam sledoval nějaký příběh. Když už jsi sledoval nějaký příběh, tak to bylo skrz ty telefony, skrz který ti zadávali ty úkoly. GTAčko 3 už byla taková jako dramatičtější věc a GTAčko Vice City, já to furt hledám, jestli tady někdo pojede na tom čopru, GTAčko Vice City, to je policejní stanice, ve Vice City už to bylo inspirovaný seriálama typu Miami Vice. Bylo to inspirovaný hodně to bylo inspirovaný filmem Scarface, což je dokázáno i v poslední scéně GTA Vice City. Ve Vice City totiž, do busu musíš nastoupit takhle. Ve Vice City totiž na konci se stane taková věc, kdy vy tam jako získáte jeden obří barák a v tom obřím baráku na vás zaútočí a vy se nacházíte ve své oficíně, která je nad takovým obřím schodištěm, což je přímá omáž filmu Scarface, Řízená tvář. V tom se stalo úplně to samý, akorát vy jste nebyli nadopovaný kokainem a přežili jste to. Dialgon se ptá, jestli nám vadilo, že abychom měli odemčený celé město, museli jsme dělat mise. Vadilo ne, ti to? Ne, nevadilo, protože to byl dobrý důvod, jak se s tím městem zžít. Já si třeba do dneška pamatuju, jak se odsud dostanu na tu pláž, z tohoto toho města. Jo, a vím, jak se odsud dostanu do obchodního centra třeba. Jo, vlastně, no. A díky tomu je ta hra hrozně pro mě pamětihodná. Máme tam rádio zase nějaký? Ne, tak. Tady se mě někdo ptal, jaký moje nejoblíbenější rádio už tam bylo. Moje bylo Wave. No, moje bylo tohle, kruce na to nemůžu najet tady, tak. Ne, znovu jsem ho minul, ale už asi víte, který myslím, a bylo to Radio Espantoso s tím šíleným borcem. Fernando Martínez. Fernando Martínez. Tady mimochodem je ta další pasáž toho města, ano, tam ještě nemůžeme. Tam nemůžeme. A všimněte si, co se nachází na těch značkách, jo. You are now leaving Vice City Beach a exit je do Little Haiti a do downtownu. Downtown je uprostřed, Little Haiti je na opačné straně mapy. Se můžeme vlastně podívat na tu celou mapu. Teďko, tentokrát se nacházíme tady, downtown je zde a malý Haiti je tady. Povídej. A když jedete do toho malého Haiti, tak tam narazíte na takový chlapíky, který mají na sobě ještě hezčí košile, než máte vy, než má ten Tommy. A když k ním přijdete blíž a oni si vás nevšimnou, což tam jde, tak oni říkají Don't worry about it, Mario. Okay. A prostě jedou takhle jako takhle hrozný rasový stereotyp. Taky, když jsi zmiňoval ty Haiťany a teď i ten rasový stereotyp, tak to byla další z kontroverzí, která se pojila konkrétně s tímhle dílem a to, že tam ty Haiťany mohl prostě zabíjet. To smoh. A to se mnoha lidem nelíbilo, což jako chápu, ale to je prostě GTAčko. No.
and die run. Tady někdo zmasakroval policajta. Jo, zmatení golfisti zmasakrujou policajta. No počkej, to je... No, golfové babičky. To je přesně, to je jako domov důchodců na golfu, ty jo. Prostě, don't fuck with the Jedi Master, son. To je jako jo, ty jo. No, díky tomuhle tomu jako dynamickému engineu, jasně, nebo jak se to pojmenovat, tak prostě si mohl narazit na takovýhle různý věcičky a třeba si takhle z policajta mohl vzít pistoli, no. Tady je mimochodem hady. No jasně. Access tady píše, což je taková docela pěkná myšlenka, a dneska jsem na to narazil, když jsem... Z motorovku. No, když jsem psal novinku o mapě ze Zaklínače 3, že samozřejmě velká nemusí znamenat... Zombík. Velká nemusí znamenat dobrá. A že, právě ty, a že tady takhle, když jako viděl tu mapu Vice City, jak byla jako malinká v podstatě, tak je vlastně úplně krásný, kolik na ní bylo zábavy, i když byla tak malá. Což je jenom prostě potržení těch slov, že opravdu ne vždycky všechno musí být obří a velký, aby to mohlo být zábavný, protože vždycky záleží na tom obsahu, který tam prostě tak, je. Tak. No motorovka byla skvělá, to stačilo jen pustit a ty lidi jako zdrhali. Tyhle ty moc ne, ty to mají na háku. Pokud vás baví videa z Vice City, který jsou takový jako šílený, tak si najděte kanál na YouTube Video Game Dunkey a tam najdete spoustu krásných videí, včetně videa z Vice City, který je takový jako hodně stylový a on tam běží a běží so far away. Hmm. Tak pak tady se David ptá, jestli víme, jak se vydělávali ve Vice City peníze. No vydělávali se tak, že jste dělali mise, to byl hlavní jako váš příjem. A pak následně z toho nakupování těch baráků, taky to vlastně šlo, ano. Tak tam jste dostávali pravidelný, ježišmane, tady se to šije, mám 4 zdraví, boží. Asi umřeš. Asi jo, no. Pokud nezahnu za roh třeba. Už to umřeš. Nezahnul jsem za roh, protože tam roh nebyl. Mrke. No a z těch baráků jste dostávali pravidelný příjmy. Mm-hmm. A pak samozřejmě už ve vás jste šlo udělat to, co se nelíbí spoustě lidem, nižného pohlaví. A dál to nechci rozebírat. Tak to uděláme. Dobře, no, na to, že já to nechci rozebírat, ty to rovnou chceš udělat. Dobře, no, tak to udělej, no. Na jakou slezu, no. Meďour. Tak pak jsem tady Lukas Mateo ptal. Lukas Mateo ptá, zda jsem schopný seřadit GTA díly podle toho, které mě nejvíc bavily? No, ty bláho, to asi. Možná se něco dozvíme. Možná, jestli to bylo tady odsud. No asi bavili, jo? Ty jo, jako ve smyslu té zábavy, no tak San Andreas 5, Vice City 2, 3, come on, let's, come on, London 1 a 1 jenom proto, že jsem to hrál, když jsem byl malej. Asi, zapomněl jsem na něco? Ne. Tak asi tak. Chojku, ne. Jsem říkal. Na který pokus jste zvládli misi z helikoptéru, ptá se ho 134. Já si myslí tu misi z helikoptéru, jak se musí letět do toho rozestavěného činžáku a pak tam umístit ty. Jo, ty tak vole, tu jsem bylo... zvládnul asi na druhý pokus. To bylo těžký, to já jsem myslím opakoval často. A pamatuju si to, ty jo. Dobrý den, pane Officaure. Tak David ještě tady jako poskytuje svůj návod na to, jak vydělat peníze. Já to zase budu citovat, situace smí. Já jsem si teda dal čít na ty šlapky, dali do autobusu, poslal proti vodě a pak si sebral peníze. Strašně mi to bavilo. Takže konec citace. Jardo, líbila se ti možnost dobrovolných misí v policejních hasičských autech? No, dělal jsem je spíš jako z donucení. Bylo to těžký. Jakože se to nedalo moc stíhat, prostě, že by, si... Že by, ne. To není čopa. Jo, čtvrtý díl, vidíš, ten jsem někam nezamatlal do toho svýho výčtu. Čtvrtý díl jsem neřekl. Hele, je to těžký, já to bych si to musel napsat a přemýšlet. To se mi nechce. Get to do čopa. Nechtěli byste remake Vice City anebo další GTA ze stejného prostředí? Ptá se Fremen. Člověče, jo, vůbec by se nebránil, bys to posunul se jako retro dozadu. Teď zase jede. No. A řešilo se takhle něco? Jo, proč ne? Ach, to vypadá pořád dobře. Nevím teda, jak moc to vypadá dobře pro člověka, který to vidí teďko poprvé, ale... Strupík se ptá, jaký díl byl podle vás po GTA 3 nejvíc průlomový? Já bych řekl, že pátej. Čtyřka, tomu... podle mě. Čtyřka? Hmm.
jo, jakože kvůli té grafice a celým to. Já si myslím, jakože jako pořád, když si to vezmeš, tak trojka, Vice City, San Andreas i čtyřka měly jakoby stejný koncept, že jo. Měnilo se samozřejmě prostředí, zlepšovala se grafika, byl trochu jinak pojatý příběh, tý čtyřce vážnější, ale jakoby furt to bylo stejný, bylo to stejný jako jednička, dvojka, jo, akorát se změnilo to prostředí. Ale ta pětka přišla s těma třema hrdinama, což prostě asi bude úzus i pro další třeba hry od Rockstaru. A z tohohle důvodu si já myslím, že jako by se dalo mluvit o tom, že je to přelomový díl, ale asi záleží na tom, jak se to podíváte. Tady vlevo, tuším, nebo tady před náma někde, tady po levé straně, teď už teda po pravý, tak tam je takovej nějaký ten billboard, tuším, na který se dá vylíst. Myslím, že teďka přímo za náma, takhle tady se podíváš. Ano, tenhle ten billboard, do kterého se dá vylíst. A vím, že v jedné misi tady máš odstřelovačku a snajpuješ tady nějaký lidi a já ti můžu říct, že jsem nebyl schopný ho najít. Tohle, který byl nahoře. Strašně dlouho mi to trvalo, než jsem si uvědomil, že vlastně nahoře někdo stojí, abych ho mohl zabít. Tak, takový můj zas takový story. To je ta vila mimochodem, tady jenom přes záliv. Host 487, byla grafika ve své době dobrá u Vice City? Byla vynikající. Já si myslím, že spíš... Byla vynikající. No já naopak právě si myslím, že ne. Jako, že... Byla vynikající. Ne. Fá? Já teda si pamatuju, že se mluvilo spíš o tom, že je na té hře hrozně vidět, jak musela ustoupit ta grafika na úkor toho, že ta hra je tak velká a nabízí tolik možností. Ne, bylo vynikající. No já nevím teda, člověče. Bylo vynikající. Danko 16 říká, do dnešního dne jsem si myslel, že Vice City bylo jenom DLCčko pro GTA 3. No DLCčko. Tady mimochodem můžete v tomhletom obchodě, když se posunete dál v příběhu, ano. Tak tady v tomhle obchodě můžete koupit úplně všechny věcičky, kterým pak můžete rozmlátit někomu držku. Host 134 přidává easter egg, o kterým teda vím. Věděli jste, že když sniperkou střelíte do měsíce, takže se zvětší? Mm-hmm. Ano, měl myslím asi 6 velikostí. Jo, 3 myslím. 4, 2, 3. Gemi, chlapi, líbil by se vám díl, kde by se setkali všichni hrdinové najednou? Někdy už jsou mrtví, takže ne. Ty seš tak zlej. Zombie díl, říkám někdy jsou mrtví. Já vím. Tak, Rudla na toho to zapůsobilo natolik, že si o víkendu prej asi vytáhne Vice City a zahraje si ho. Poslední hra? Poslední, San Andreas. Grand Theft Auto San Andreas. Čtyřku si neukážem. Tu jsme hráli. A jo, vlastně, tu jsme hráli, stejně jako tu jedničku. A Diagon akorát přidává Jardo, ten chopper si hledal marně, jen až na druhém ostrově. Myslíte si, že pokud oznámí další GTA opět ze současnosti, bude Jirka nešťastný? Ještě myslím nějak pokračoval. Jirko, budeš nešťastný. Že už budeme mít 4 díly o vizi současnosti a rád by se vrátil do minulosti. Jirko, budeš nešťastný? Jirka udělal takový to gesto, který v pětce voláte L1. Jirka říká, že jsi jednička. Asi tak. Ale San Andreas až teďko se spustil San Andreas. Tak, host 13 se ptá. Chtěl se zeptat, jestli bude GTA San Andreas, tak teď jsem ti právě Ne, nebude. Liberty City a Vice City dostali svoje pokračování na handheldech PSP. Hmm. Protože Liberty City Stories a Vice City Stories vyšlo na PSPčku, vyšlo to následně i na PS2. San Andreas se taky dlouho spekuloval, že by mohlo dostat tenhle ten PSPčkový jako demake, ale... vzhledem k tomu, že ta mapa je rozlehlá, že je opravdu velká, že ta hra je obří, tak se Rockstaru nechtělo to jako stukávat na malou UMD disk. A mimochodem, tohleto je Samuel L. Jackson. No jasně. To je úplně jako zřejmý. Jardo, jaký jsi měl první pocit, když tohle hrál? Pamatuji si to ještě. Pamatuju si to, protože od kamaráda jsem 2 dny poté, co to vyšlo, on se to koupil a byl z toho nešťastný. Já jsem říkal, já to chci. Tak prostě mi to prodal za nějakých 500, prodal mi originálku, já ji mám pořád doma. A když jsem to jako pustil, tak jsem říkal, ty bláho, co to je? jako ta tématika mě úplně neuchvátila na první dobrou, ale jak jsem to hrál čím dál tím víc a víc, tak jsem, myslím, že jsem v San Andreas strávil z těchto trojlístků, trojka, Vice City a San Andreas jsem strávil nejvíc času. Já si taky, no. Teď už se to vyrovnává v té pětce, pro mě určitě. No a hlavně, počkej, teďka vydrž. Do toho. Z
si to pamatuješ, nebo ty tam někdo napsal? Ne, jako pamatuju, psal to tam někdo, ale to je prostě nejlepší, že jo, jako. To jsem prostě samozřejmě jako hrál furt, že jo. Je zajímavý sledovat, jak se proměnilo to San Andreas v porovnání s tou pětkou, protože některé konkrétní pasáže z toho města tam prostě jsou v nezměněné podobě, třeba ty... No jasně, tady se dá přímo najet do té Grove Street, že jo. No, tak tam, že jo, v pětce, myslíš. V pětce. No. Tak prostě tohle to je Los Angeles roku 1992. Mm-hmm. To je prostě boží. Podle toho to bylo vymodelovaný. Aha, je tady invertovaná myš, pozor. Aha, tak to ne. To byla vzpomínka. No jasně, jump jet, pak dej jump jet a proletíme se ještě letadlem. Jakže? Jump jet. Okay. Můžu takhle? Spadám tady hydra a tam vybouchne. Ne, vlastně to je F-16, ne? I když je to, no to není to, je to jako ten. Máme z toho jako vyskoč, jako odejdi jako z toho jako tak, naskoč do stíhačky. A tam se muselo, tady myslím, vyletět homem, nahoru, no ale něčím si samozřejmě mohl... Endem. Ne, jakože jsi tady natáčel ty trysky. No, počkej, jsi po rádiu, myslím, že to... Počkej, musíš dělat jakože, ty trysky to je myslím tady, ne? Kvéčko, Ečko, otáčíš kolem svý osy. Jak se letí nahoru? Drž Véčko, drž dvojitý Véčko. Už z toho vystup, seš mrtvej, vystup z toho. Vystupuju. Tak, běž pryč, on to bouchne. Ukaž, já se v tom proletím, já si to pamatuju, myslím. Tak já se tady musím někde tady hodit, abychom se mohli tady odstartovat, tady by to možná šlo. Akorát, že se musím postavit takhle. Tak, auta jedu a teď. Tak, a teď děláme si to pamatuju správně. Tak, to děláme hydru. Tak, jasně, to se to zvedne. Jsi připravil trošku jako v pravdivých hluzích, tak se tam snažil odstartovat s tou stíhačkou. Tak, tady se to dá otáčet, jasně. A teď tady myslím někde. Jo. A už letíme rovně. Haha. A ještě se dalo zvednout teda ten podvozek, ale to si nepamatuju, čím to krucinál. To je jako kolečko. Prostě boží. Na tomhletom stadionu, tam vpravo. Tam přestane. Tak tam je, tam se odehrává Sony konference vždycky. Na E3. Teď se to chová jako vrtulník. Tak. Akorát potřebuji otočit kameru nějak. To asi úplně nevím. Padáme! Padáku! Dobrý. Tak. Před nimi na ocáce je jeď. Tak. A je to tady, přistaneme. Tady jsem vždycky odsud raketometem vždycky střílel po těch autech a oni ty policajti až po mě museli posílat ty vrtulníky, přesně. Jak vypadal tvůj CJ? Tlustej. Já jsem měl takový jako namakaný. Jaká část hry v případě San Andreas se ti líbila, kdo to si tady ptá? Byla to ta první začáteční gangsterská část, nebo až ta pasáž, kde se CJ dostane do San Fiera? Obě mají si koudlo. Můžu jsem si vůbec asi tak úplně stejně. Je to boží, no. A vlastně my jsme jako přeskočili tu animaci úvodní, kdy on přijde do toho baráku. Samozřejmě tam vzpomíná na svou mrtvou matku. Marlin říká, tohle je snad lepší než Watch Dogs. Cinematická kamera. Cinematická, přesně. Aby si měl na facku. Já se jdu dekreovat. Přesně. Danko 16 říká, že můj CJ vypadal jako ten Černox A-Team. OK. Mr. T. Přesně, chápu. Pity the fool. Tak, ty jsi jel z druhé strany, naší super ulice. No. Běhnou, vyskoč Ečkem, Bčkem, myší, pravým, levým, mezerníkem. Hergo, čím se... Shift. A stará dobrá Grove Street. Jaká byla podle vás... A podívej. Nejtěžší mise. Jak se to jako vlní, jak no je jasný, tam vedro. Tetelí se tam vzduch. Kdo byl v LA, tak to zná.
Kdo byl v LA 4 dny bez kufru, tak to ví taky. Protože ten vzduch se pak letetel jenom venku, ale i v té kalhotě. U San Andreas. Doufám, že se budeme moc podívat ještě dovnitř. Nebudem. Až se dostaneme dovnitř, do té chajdaloupky, tak tam nalezneme takový jako tajemství. Jo. Sweet a Ladia Kendall. To jsou bráchové prostě. No, Johnsonové. To nejsou všichni čtyři bráchové. No, jsou takový jako bros. No, jako takhle v tomhle směru jo, ale jako bratři to nejsou. To má jenom jedno. A jedou na kolech. Smoke je jeho bratr, ne? A Smoke je hrozný, protože neumí střílet, když doháníš vlak. Come on, CJ! All you gotta do is follow the damn train, CJ. Tady někdo psal, že vždycky tyhle ty hry baví jenom chvilku, třeba hodinu. Prostě drsník, a pak nastane strašná nuda. Drive-by. Že jsou takový, že jsou ty mise takový nic moc. Já nevím, mně prostě přijde, že ty mise v GTAčku jsou jako dobrý prostě. Kidbike, take me to Prahy. Samozřejmě ne, úplně všechny můžou být dobrý, že jo, ale jako... Oni mě postřílej. No jasně. Ale jako nikdy jsem si tak nějak nestěžoval na to, že bych jsem se nudil u toho. Ale tak to je samozřejmě otázka na každý z nás. Já jsem se nikdy nenudil. Jakože v životě prostě jsem se nikdy nenudil. Au. Okay. Než jsem tam stihnul dojet, tak jsem se začal nudit. No, než se dostaneme do té chajdy. Tam na zdi je fotka, která v tomhletom nízkém rozlišení si tam můžeš jako projektovat, co chceš skoro do té fotky. Je to takový jako černý flek na jiném černém fleku. A spousta lidí tam vidělo, že to je jako les, ve kterém se nachází yeti, nebo jako... Jo. Že se tam nachází jako hejkal, nebo rosomák, nebo jak se prostě jmenují tyhle ty jako lesní potvory. A proto se vydali do lesa, no. Když si zvodemknul ten venkov, tak se vydali do konkrétní části toho lesa, což jim připomínalo tu věc na fotce. A zašli tam hledat a nenašli, protože v té hře samozřejmě nic nebylo. Na druhou stranu, Rockstar si toho byl vědom, že tohle to tam lidi dělají. A v roce 2010, když vyšla Red Dead Redemption, San Andreas vyšlo v roce 2004. Když v roce 2010 vyšla Red Dead Redemption, tak jste tam měli za úkol zastřelit nějakou potvoru, která se tam nacházela prostě v tom světě. A když jste k ní přišli, tak ona na vás tak jako žalostně řekla shoot me human! A protože to nebylo úplně člověk, ta potvora. A když jste jí zastřelili, tak vyskočil achievement. Ten achievement se jmenoval Six Years in the Making. San Andreas vyšlo o 6 let dřív. Takže už chápeš, odkud to plyne. Chápu. Já tady jako marně hledám tu část, kde jsem se ztratil. Musel jsem vytáhnout svůj iPad a hledat cestu. Myslím, když jsem byl, mobil ještě nemá. Když jsem byl loni v té Americe. Ale je to hodně podobný teda. To se fakt musí nechat, že jako ten ráz těch budov, byť jsou třeba poskládaný jako jinak, tak je jako poskládaný správně. Tady jsem stál, tady a tady s Milošem Bohoňkem jsme hledali nějaký obchod. A je dobře. Trénovali jste postupem času ve hře CJ z hlediska bojových umění, nebo jste zůstali u základního bojového stylu? Ta se Lukáš Mateo. Já se nepamatuju, jestli jsem zlepšoval třeba to bojové umění, ale je fakt, že tady jakoby vlastně všechno, co člověk dělal v této hře, tak znamenalo i progres nějaký, že jo. To bylo taky, to vlastně předtím úplně nebylo. CJ měl statistiky. Tak do detailu propracovaný. A tady prostě, když jste stříleli, když jste jezdili, když jste lítali, když jste dělali cokoliv, tak se vám zlepšovaly statistiky. To bylo zajímavé, no. Já vím, že jsem měl vymaxovanou jízdu na motorce, takže jsem z ní skoro nikdy nemohl spadnout. A jízdu na kole taky. Já jsem měl následně vymaxovaný úplně všechno. Já jsem v tom strávil fakt tak hrozně moc hodin. Že jako zbíral si mušle? No všechno, mám tam prostě 100% v tom saveu svým, ale je to čistě jenom způsobem tím, že než bych se na to zaměřoval, že jsem to hrál prostě. Jako dostáváš zkušenosti za hraní prostě. Je to tak. Aha. No jasně, to se dalo vládat myší. No a tím jsme se dostali na závěr. Ještě tady teda zakočkujeme si s policajtama.
Gemice říká, přemýšlel jsem, kterou misi jsem měl nejraději ze všech GTA a kterou jsem musel hrát pořád dokola. U mě to byla jednoznačně v GTA 5, kde Michael zdrogovaný lítá v trénkách nad městem za zvuku Bezva songu. Jaká byla vaše nejoblíbenější mise, chlapi? Ty vás tak asi úplně nezapamatuju. Jako, pamatuju si některý, ale jako... Třeba tady, když si krat ten jetpack z nějaký tý vojenský základny. To byla dobrá. Ta byla dobrá, byla fakt dlouhá, propracovaná. Ta byla dobrá, ta se mi třeba líbila. Mně se líbily asi nejvíc mise v Balatov Gay Tony, což bylo ve 4. Hmm. Tam si dokonce měl možnost, když si vyvolal mobil, tak si měl možnost je jako opakovat. Hmm. A tadyhle nevím, jestli to někdo nevymyslel jako utilitu na to, ale tady nebylo možnost jako opakovat misi, která se ti hrozně líbila. Prostě jakmile si jednou jako splnil, tak už ti byla splněná a už se do ní nedostal. A jdem po dálnici někam. Tak člověk v přezdívkou CJ jo, ještě zmiňuje, že štvalo mě, když v San Fieru byla jedna mise, u které jste potřebovali určitý skill v potápění. A tak jsem absolvoval například půl hodiny potápění. To je taky pravda, no, že jako často to jako zneužívali, ty statistiky, a nutili vás jako do věcí, které jste prostě museli dělat. To bylo stejné, když jsem s pompou stloustnul svého CJ. A pak některý mise nejdou udělat, protože jsi moc tlustý. Takže pak jsem musel chodit do posilovny a kretem. Jak ve skutečnosti? Výborný bylo, jak ti ta hra dávkovala postupně další a další možnosti. Když jsem si myslel, že už to mám všechno odemčeno, tak se vždycky ukázalo něco nového. No a na konci jetpack to důstojně zakončí. Je to hodně třeba školy a podobně. Jaký školy? Třeba se mohl naučit jako ten bojový umění. G797. Pravdou je, že mi ta grafika teď přijde mnohem hezčí, než si vybavuju. Teda ne, že by na tom u takové hry tolik záleželo. Já myslím, že záleží. A skoro na to San Andreas mám zase chuť. To bylo. Na GTA 5 už asi nemám stroj. No člověče, já jsem si San Andreas nedávno nainstaloval doma zase a rozehrál a hraju to. Ale jenom ve chvíli, kdy třeba prostě nemám PS4 doma nebo něco a nemůžu hrát tu pětku. Jinak letadla tady samozřejmě byly, ano, to mě taky bavilo. Zrovna pro jedno jede. Tady zrovna myslím, taky byl nějaký cheat, který ti jako udělal letadlo úplně ze všeho, třeba z autobusu. A v době, kdy jsem jako četl Harryho Pottera, byly filmy, tak jsem lítal s autama. No a samozřejmě, pardon. Určitě. Jedna z misí, na který si pamatuju a někdo tady zmiňuje, a který rozhodně nepatří k těm oblíbeným, tak bylo takový to, jak si musel třeba skákat s tím autem do rytmu. Takovým tím jumpkárou. Lowriderem. Lowriderem a musel si tancovat taky někde. To bylo v Balatov Gay Tony. Tak, a to bylo myslím i tady, že i tady se tancovalo. Jo, tady se vlastně taky tancovalo. V té základní verzi, no. Otváraj kasino. No a můžeš tam vůbec jet? Tam nemůžeš jet. Ne, já vím, že nemůžu. Jetpack, on si jetpack přejete jetpackem. Easy as that. No. Jakže? Rocketman. Ne, jenom to napiš, Rocketman. Já když nevidím... Tak, mezerník, jasně. Teďka potom půjdu po liši, bacha, jo. Takže si rovnou najeď... Na druhou stranu? Tamhle jsou. Co? Odletový dráhy, takže tam budou letiště, letadla. Tamhle? A jo. Zmatenej úplně. Ono jako u těch hangárů, on se to odevře, a tam jsou velký letadla, v těch hangárech. Já vím. Až tam počkáš. Pamatujete si ještě, jak tenkrát vypadala taková ta první krabička od San Andreas? Tenkrát mi připadala strašně luxusní a rozdílná od ostatních tu mám, krabiček z hrama. Tu mám doma, přesně. Ještě ten velký hangár. Tady k tomu vlevo, tady. Dobře. Tam, když počkáš, jak začne odevírat, myslím. Nebo možná tam ten vzadu? Tak to možná ne. Musíš jako přestát na zem. Možná to je tam ten vzadu, tam ten vlevo, tenhle ten, takhle tady. Tam. A tady u toho zkus se prostě postavit chvilku a stůj. Ne, nic se neděje. Ale vím, že to nějaký takovýhle hangár tady dělal, ale asi to prostě nejsou oni. Tak, vylez na budku a přeskoč plot. To taky šlo, tohle je rychlejší řešení. Tady nějaká Cessna 172, taky vem. Schválně, jak si pamatuju, jak se v tom lítá. Úplně stejně jako s tím tím. Oh shit, ten. Koječko. Tady už zlítneš, tady v pohodě. Taxi. Tady v pohodě zlítneš. Už letíš. Jo. Jak vrtulí. A musí držet to dvojitý vl, aby se tam dál. No.
tam a je to možný. Jo, jo, aha, tak ty letiště jsou s těma velkýma letadlama na druhé straně města. No. Ne, pozor. Tady je ještě ten Learjet. Ježišmarja. Z pohesu. Jo, jo, díky, díky za info. Že to bylo až tam. Musí být co dál. Na druhou stranu toč, teď nezlítneš, jestli na konci ranu, ok. Tak doleva, teď nezlítne. Dobře, no, tak to má. To jak... není skutečnost. No, o to není ani skutečnost, ale v té pětce třeba by tady, myslím, úplně to nezvlet. No, nevím. Řekněte nám někdo, jak se zasunuje pod vozem. Tady nulou. Nebo osmičkou. Nebo pluskem, pluskem. Tam, že to nevybuchne, až se dostanu jako mimo. Nevybuchne, jenom potom všichni půjdou a i stíhačky. Otázka na zeměně, kolikrát jsi Sandra dohrál a kolik hodin si na tom nejvíc při jednorázovém hraní strávil? Co to nevím, člověče. Kolik hodin jsem u toho strávil, jako při jednorázovém hraní hodně, jako já myslím, že kolem třeba 10 hodin, možná. Jdou po mně. Jdou, no. Jsi přistál na tom letiště, aspoň to je. Tadyhle si na těch lesích mimochodem hledali toho. Je tyho. No. A samozřejmě takový to, jako, že se tam objevuje prostě za úplníku šestý den a podobně. Ano, všichni známe ty postavky. Snažím se. Dráha je mi malá. Stop! Esko, drž. Držím. Tak. Tam je stíhačka, tady jsou auta, policajti. Myslím, že tvůj konec nadešel. Můj den je zpečetěn. A zároveň tím i ukončíme, ano. Tak trochu symbolicky. Ale ještě nebyli jsme na té motorce, tak já jenom nasednu. Tenhle ten speciální stream. Skočím do vody. Pustíme tady takhle. Speciální stream. Aby se nám věřili. Že se dá plavat. Že se dá plavat. A to byl výlet od druhého ale výživný. Do předposledního dílu, neb. Všechny ostatní jsme hráli solo v nějakých vlastních videích. Tak. Takže pevně věříme a doufáme, že se vám to líbilo, že vás to třeba i navnadilo, abyste si některý z těch dílů zahráli. Nezapomeňte, že jednička a dvojka jsou k dispozici zcela zdarma. Mm-hmm. Takže to můžete do toho skočit klidně hnedka. Případně ty další díly všechny jsou na Steamu, což je asi nejpohodlnější varianta, jak se k tomu dostat, ale určitě byste je sehnali i jinde. Co ještě k tomu technicky nějak říct? Asi nic, viď? Jsou všichni spustitelní na moderních systémech. Kromě takže jako jedničky, která jednička trochu hapruje, ale já myslím, že to je tím, že to je ta Steamová verze. Možná, anebo... Ona jde stáhnout jako samostatná. A nebo byste vůbec byli svědky toho, co jsme tady vyráběli to před tím natáčením, tak možná to je i důsledek všech těch pokusů rozchodit to ve okně a pak, jak jsme na to hodili tak. Bobek a udělali jsme to takhle punkově. Tak jo, tak se mějte hezky a uvidíme se zítra u speciálního videa s Lukášem Kuncem. Budeme se koukat na Mortal Kombat X. Takže do té doby ahoj. Čau. Takže do té doby ahoj. Čau.